Tak. A x desítky jsou připojeny. Pánové, chystám se nyní poslat signál z tohoto notebooku přes mýho providera, jenž prosvišti v rychlosti světla optickým kabelem do San Francisca se odrazí od satelitu na geosynchronní oběžné dráze do Lisabonu v Portugalsku, kde budou datové pakety přesměrovány podmořskými transatlantickými kabely do Halifaxu v Novém Skotsku a přeneseny mikrovlnami přes kontinent zpět k mému providerovi a pak k externímu přijímači připojenému k této... lampě. Leďte, leďte, už mám husí kůži. Můžeme přejít na stereo? Stereo je připraveno. Beze všeho, stlumím to. San Francisco, Lisabon, Halifax. Voilà. Bez vás, díky. Počkej, počkej, uvědomuješ si, co jsme dokázali? Jo, stlumili jste stereo notebookem. Ne, stlumili jsme to stereo vysláním signálu po internetu kolem celého světa. Jasný, na to se dá ale koupit takovej ovladač a docela za babku. Ne, ty to nechápeš. Howarde, povol prosím tě veřejný přístup. Veřejný přístup povolen. Paráda, tak zatím. Vydrž, vydrž, vydrž. Ah, vidíš? Ne. Kdo si v Číně v provincii Sichuan nám tu pomocí svého počítače rozsvěcuje a zhasíná. Aha, to je dost šikovný. Ale proč to vlastně děláte? Protože můžeme. No. Už našli naše autíčka. Hele, co to mají na sobě? Bezdrátový webkamery, zamávej. Takže Monster Truck je řízený z Austinu v Texasu a modrý Viper tu řídí kdosi až z předměstí Tel Avivu. Být tebou, vzal bych si kalhoty. Cože? Tak to by stačilo, dost. Nechte mě bejt! Kdo řídí červenou korvetu? Přece já.